Vedení Evropské unie prosazují zničení zbytku suverenity našeho státu. Prezident Petr Pavel, vládní TOP 09 i Piráti jednají proti nezávislosti našeho státu. Výbor pro ústavní záležitosti Evropského parlamentu odhlasoval minulý týden návrh změn zakládajících smluv Evropské unie, podle kterého by měla být zrušeno právo veta členských států, tedy zásada jednomyslnosti, při hlasování a rozhodování v orgánech Evropské unie. Pro návrh hlasovala i česká pirátská europoslankyně Gregorová. Tento návrh předložilo Německo s Francií. Tyto státy zároveň navrhují prosazení tzv. Sdílených pravomocí Evropské unie v oblastech daní, energetiky, zahraničních věcí, vnější bezpečnosti a obrany, politiky vnějších hranic a přeshraniční infrastruktury. V listopadu budou o tomto návrhu hlasovat všichni poslanci Evropského parlamentu na jeho plenárním zasedání. To znamená, že by Česká republika přišla o suverenitu a výhradní kompetence v těchto oblastech a v Evropské radě a v Radě Evropské unie by mohla být naše nesouhlasná stanoviska přehlasována. Výsledkem konečného schválení těchto krajně nebezpečných návrhů by byla definitivní ztráta zbytků suverenity a samostatnosti našeho státu a předání pravomoci v klíčových záležitostech, jako jsou zahraniční politika, obrana, bezpečnost, migrace či energetika, do Bruselu a Berlína. Každý, kdo tento návrh podporuje, tedy mimo jiné prezident Pavel, Piráti a TOP 09, jedná přímo proti nejzákladnějším národním zájmům České republiky. Hnutí SPD bude proti těmto scestným návrhům bojovat ze všech sil. Jakákoliv změna zakládajících smluv Evropské unie musí podléhat souhlasu občanů České republiky v celostátním závazném referendu. Vzhledem k současné situaci požadujeme vypsat i referendum o vystoupení České republiky z Evropské unie, protože členství v této organizaci naší zemi přináší čím dál větší bezpečnostní rizika a ekonomické škody, ohrožení naší suverenity a svrchovanosti.